Děti z městské části Praha 1 se staly malými Ježíšky. Svou šikovností udělali v předvánočním čase radost seniorům. A to díky projektu Dopisy od Ježíšků, který za podpory radní Prahy 1 Evy Špačkové organizuje společnost Umění pro děti ve spolupráci s neziskovou organizací Život 90. Podařilo se nám do něj zapojit 50 dětí a stejný počet seniorů, zejména z Prahy a okolí. Ty děti byly staré v rozmezí 8 až 10 let a probíhalo to tak, že chodili k nám do Života 90 a tam tvořili ty přáníčka a pak jsme je rozesílali seniorům. Dopisy byly rozesílány poštou tak, aby každý ze seniorů ten svůj dostal ještě před Štědrým dnem. Ježíškovo přání našla ve schránce i paní Ludmila. Já jsem tomu nevěřila. A teďka jsem velice milé překvapená, že mám takový krásný text, to si dám pod stromeček. Můj věk je 88 roku plus 6 měsíců. Nenarodila jsem se v Praze, ale žiji tady od 17 let svého věku. To znamená, že to už řada let. A já jsem pracovala celý život v bankách nebo v bance. Kromě toho, že paní Ludmila navštěvuje Život 90, chodí také na univerzitu třetího věku a hodně cestuje. Jako učitelka se celý život živila další ze seniorek, která obdržela Ježíškův dopis. V Praze žiju od roku 81, tady v tomto domě. Teprve budu slavit 5. Vánoce. 3 roky jsem sama. Jestli nějaký babičky, dědečkové, kteří jsou sami, dostanou přání, tak budou mít určitě radost. Já myslím, že je to dobrý nápad. Letos se konal první ročník projektu Dopisy od Ježíšků a v příštím roce by na něj organizátoři chtěli navázat. Blanka Holoubková, Televize Praha.